Tak lidi, už jsem to udělal v Minecraftu, ukážu vám, jak vypadá můj dům, protože tu střechu se to vyplo, tak vám ukážu, jak jsem to teda dodělal. Takhle dům mám, jsem tady asi se viděli, tady mám, co ještě tady rozbiju. Takhle mám všude. Takhle mám hezky střechu, to tam ještě dodělám. Ale v dnešní epizodě už ne. Ještě si tady... No a takhle by jsem to udělal, takže... Ahoj lidi!